Dobrý večer. Další díl klubu Městského divadla Brno je tu. A i proto, že mými dnešními dvěma hosty jsou výborní hudebníci, tak nesmíme zapomenout na našeho výborného pianistu Tomáše Zetka. A bez dlouhého zdržování mi dovolte, abych pozvala svého dnešního prvního hosta, kterým je herec Městského divadla Brno, Lukáš Janota. Ahoj. Posaď se u nás. Můžu ti nalít? Dáš si šťopičku? Dám si asi vodu nejdřív. Tak vodu máš připravenou, ale co? Já bych to musel potom vypít. A zapomněl bych všechny texty. No tak počkat, tak to my chceme vlastně slyšet tvoje texty, tak v tom případě, když tak až večer postoupí, tak co jsi připravil pro nás za text? Báseň nebo... Mohl bych recitovat, ano. Tak rovnou takhle z patra nebo... Mám? Jo, klidně, já rád recituju. Ve čtvrté třídě jsem dokonce jsem se zúčastnil recitační soutěže. Zvítězil jsem, ne. Ale ve třídním kole samozřejmě jenom. Postoupil jsem do nějakého, to je, potom je asi nějaké městské kolo. Tam jsem ku podivu také zvítězil. Ano. A potom jsem postoupil do krajského kola a tam už jsem nešel. Už si dál? Já jsem plakal. Jo, ty ses styděl. Ne, já jsem se bál a plakal jsem doma. Aha. A pak rodiče, tedy to bylo ve čtvrté třídě, tak usoudili, že to asi nemá jako cenu. A co se teda stalo? Jak to, že se to tak změnilo všechno? Co tím myslíš? No tak styděl jsem se, nešel jsem na krajské kolo jako na recitační soutěž a teď tady jako solista v Městském divadle zpíváš ty největší. No ale stydím se pořád. A tak co se změnilo? Zkušenosti nebo... Nic se nezměnilo, já se stále pořád stydím. Stydíš. Ano, stále se stydím. Ale už tě rodiče nechrání, takže už víš, že jako... Bohužel už prostě jsem byl vypuštěn do světa. A už jsem samostatná jednotka, už jsem sám rodičem. Samostatná jednotka, ale kromě toho, že jsi hercem a zpěvákem nebo muzikálovým hercem v Městském divadle Brno, tak si taky hraješ na saxofon, na klarinet, jsi dětskou filmovou hvězdou, účastnil se s různých soutěží, skládáš hudbu, produkuješ hudbu. To zní hrozně dobře. Jsi otec, jsi manžel, čím se nejvíc, nebo v čem je ti nejlíp z těch všech věcí? V čem je mi nejlíp? No, máš něco takového jako... Jo, tak samozřejmě. Nejlíp je mi doma, s rodinou, s dětma. Ale někdy, já rád jsem sám, ale já jsem rád sám, ale ne osamělý, to je takový jako... Toho dosáhneš jak? No toho dosáhnu tak, že mám doma tu rodinu a když prostě oni usnou, nebo ještě třeba i předtím, než usnou, tak třeba tak já jdu do sklepa a mám svoji pracovnu a svoje studio, kde relaxuju a pracuju a mám to tak hezky spojený. Mám to štěstí, že se živím výhradně tím, co mě baví. A to je krásné. To je krásné, no. A k tomu, když se teda vrátíme k tomu hlavnímu, co tě živí a co máš rád, a to je tvoje působení vlastně tady v Městském divadle Brno, tak my jsme tak nějak spolu počítali v maskérně, že to bude už 10 let, co jsi tady. Je to možné, já to nemůžu říct úplně přesně, protože tyhle ty věci fakt nemám spočítané. Víceméně. Tak zhruba 10 let, ale máš na kontě strašnou spoustu krásných rolí. Jo, to jo, no. Já vím, že je to vždycky vlastně... takové, lidi to nemají rádi, ale dokázal bys jako vytáhnout, neřeknu jednu, ale pár, které jako, na které opravdu rád vzpomínáš, nebo ty i z těch, které ještě teďka hraješ, jako... Já, takové srdcovky nějaké. Pokaždé, když se mě někdo zeptá, jaká je moje oblíbená nebo vysněná role, tak naprosto upřímně vždycky řeknu, že žádnou takovou nemám. Mm-hmm. A vlastně jako já si z jakéhosi důvodu v životě nedělám nebo nevytvářím favority jako v ničem. Možná je to jako nějaké omezení moje vlastní osobnostní, nevím, nejsem schopen to analyzovat asi, ale z těch věcí určitě mám nějakou takovou... Tak já se tak jako zamyslím, jo? Se zamyslím. Nevím, jestli na to máme dost času. Mám recitovat mezi tím? Ne, to... Já, ale zase... Taky jsem byla na recitačních jako soutěžích, houšť. Ale... O tom nepochybuji. Můžu se napít vody? No určitě, vlastně, samozřejmě. Už jako za tu krátkou dobu už ti vyschlo? Vlastně vyschlo. Už ti vyschlo. No. A to je právě ono. To je... A můžu ti teda i tu šťopičku už se na to cítíš? Ne, to si nedám, to si fakt nedám. Ale hezky mluvíš, já si myslím, že už bys si to mohl dovolit. Ne, myslím, že právě to by potom jako...
víš, to je hned. Já to mám hned. To ne. Tak to já ti pomůžu to, s tím. Hele, poslední role, kterou si teďka naskoušel a máš ji za sebou, tak je jakýsi vypravěč ve Světácích. Průvodce, muž v bílém. A tam je zajímavé, že jsi taky se podílel vlastně na té hudbě. Ne, ve Světácích nikoliv. Ve Světácích ne. Mm-mm. A tak tvoje jakoby ta hudební stránka v těch Světácích, protože před chvilkou jsme se bavili i o tom, o nějaké písničce, kterou si jako upravoval. Ano, napsal to, to napsal Karel Cohn a já akorát vlastně v tom představení mám tu roli, že kromě toho, že tam někde se prostě tedy jako občas, čas od času objevím a řeknu něco velice významného a posunu ten děj velice dopředu. A jasně, tak... tak tam hraju na klavír a hraju tam na saxofon a zpívám. Takže to je ten tvůj hudební vklad do Světáků. Je to můj hudební vklad do Světáků, ano. Ale hudbu skládáš a skládal jsi i pro Městské divadlo. A jestli se nepletu, tak to první, co jsi pro Městské divadlo dělal, tak bylo pro Podivuhodný případ se psem? Ano, ano, ano. Miky Tic. Ano, Mikuláš Tic. Co tam bylo dál? Protože určitě Santiny... Pro Městské divadlo jsem udělal zatím tři věci. Takže ty jmenované a to třetí? Podivný případ se psem, Santinyho jazyk a Bela figura. Poslední věc, která vlastně měla teďka už neveřejnou premiéru, bohužel. Ale skládáš vlastně nejenom pro divadlo, skládáš spoustu žánrů a pro různé... Ano. Příležitosti, řekněme. Ano, ano. Já jsem takový jako desetibojař. Já to tak jako tvrdím, že vlastně tak jako v ničem nejsem jako výjimečný. Jako prostě v jedné kategorii. Jako myslím si, že mám spoustu věcí, které umím tak nějak jako trošku. Mm-hmm. A, nebo některé docela jako dobře, ale když potom přijde někdo, kdo se zabývá konkrétně jednou prostě nějaký specialista, mm-hmm. tak samozřejmě mě sfoukne jako svíčku, tak ale to se nedá nic dělat. Ale v deseti boji, kdybys poskládal, tak co by bylo těch 10 disciplín? 10? Já jsem už tak 7 jsem jich jmenovala. Dobře, tak 20 boje. Ne, dělám si srandu, ne, to ne, to ne. To ne, to ne, ale vlastně... Mně se jako hodně se mi mísí samozřejmě z jakéhosi důvodu. Já jsem vyrostl v hudební rodině, takže tam byl jakýsi, od jak živa tam byl jakýsi předpoklad k tomu, že jsme chodili do Valášku se ségrou a tancovali jsme a bylo to, teď jsem viděl nějaká stará videa, co maminka nechala předělat ze starý VHSek na USBčko a máme prostě spoustu krásného materiálu, tak to bylo takové zajímavé, jsme se na to dívali na Vánoce, ale takže vyrostl jsem v hudební rodině, protože můj tatínek je muzikant, je vlastně saxofonista a ti, kdo nejsou profici, tak prostě všichni mají hudební sluch, jako fakt, jako když musel bych se hodně zamyslet, abych našel někoho, kdo vyloženě jako nemá hudební sluch, což je jako jakýsi předpoklad. Takže geny. A jo, jasně, no, něco tam určitě je. A, no ale herectví třeba, to na mě tak nějak úplně spadlo. Jako. Normálně jsem šel a najednou bác a herectví bác. Ale spadlo to docela brzo, protože na jo, tebe to spadlo, když jo, jsi začal to spadlo vlastně točit jako dítě. To je co za výraz. No, to protože já si vlastně po mnoha letech jsem tuhletu svoji zkušenost, nedávno jsem to tak, protože mě je 37 let a vlastně je to 27 let v tom případě, nebo první film jsem točil, když mi bylo 9 a pak 9, 10 a dvě sezony nebo dvě léta za sebou jsem strávil vlastně natáčením filmu. Byl to jako neskutečný zážitek. Myslím si, že to byl i neskutečný zážitek pro mé rodiče, když jsem se vrátil po těch 2 letech domů, jako naprosto jako zpovykané, zhýčkané dítě, jako které vlastně, protože je to náročné. Jako já jsem živel, nebo prostě měl jsem vždycky tak, jako, nikdy jsem nebyl úplně jako tichý v koutě, ale tohle to asi bylo právě taky v souvislosti s těmi nahrávkami, s těmi videonahrávkami, když jsem se na sebe díval, jako je to náročné. Je to náročné, prostě nedá se nic dělat, ale všichni se nějakým způsobem vyvíjí. Tak samozřejmě, že se všichni vyvíjí, ale ty teda říkáš, že to na tebe padlo, takhle, když jsi mě, kolik ti bylo? 9, 10 let. No. Pak teda ta jedna nevydařená recitační soutěž. A tak nevydařená spíš. No tak, jak bychom to nazvali?
Jakoby nedošel jsi tam, tak úspěch ne, to úplně nebyl. Ne, tam jako šlo to, že já jsem vlastně nikdy recitovat nechtěl. Ale paní učitelka, protože jsem byl jediný, kdo v té třídě byl schopen té recitace, tak hrozně chtěla. Ona prostě potom hrozně toužila, paní učitelka z češtiny, abych teda na té recitační soutěži vystoupila. A já jsem nikdy nebyl ten typ, který by jako šel se předvést. Jako nebyl jsem, jako, já nejsem, ono se to... Těžko se tomu věří, ale jsem fakt spíš jako introvertní než extrovertní. Obzvláště třeba v herecké společnosti. To je zajímavý extrém, nebo takový jako zajímavá věc. A myslím si, že jsem se o tom teďka nedávno s někým bavil, s nějakým kolegou, nepamatuji si, kdo to byl, že když jsem ve společnosti neherců, jo, svých přátel prostě z dětství a tak, tak platím za velkého vtipálka. Umím pobavit společnost, umím říct velice vtipnou historku, jako, která má i pointu a tak. Ne. Fakt normálně se mi to děje. Jo. Ale potom právě, když přijde jako ten desetibojář mezi ty specialisty, chápeš, tak... To raději zůstávám jako ti potichu. No. A tak to bys si mohl dělat jako sám sobě takového terapeuta, že by se Lukáš z té skupiny těch kamarádů mohl jako bavit s tím Lukášem z té skupiny těch jako... To doufám, že tam, tam se nedostanu. No, ale v této době člověk nikdy neví, co se může stát. Je to pravda, ale sám se sebou ještě nehovořím. Tak to jsme rádi, že hovoříš tady s náma. No a já jsem rád, že hovořím s tebou. No, ale já jsem taky velice. Mimochodem, velmi ti to sluší. Děkuju a musím taky říct teda chvilka pochlebování, ale... Děkuji. No každopádně, ty když jsi teda takhle všestranný desetibojař, už ti jinak neřeknu, tak... Já třeba mám takovou věc, že mám spoustu věcí, které bych chtěla zkusit, ale říkám si, já na to nemám a nikdy to neskusím. Máš něco takového ty? Pochlup se. Nevím, jestli úplně... první, co mě napadlo, když jsi řekla tuhletu věc, tak většinou, když jsem něco chtěl, nebo když jsem něčeho chtěl jako dosáhnout, nebo se něco naučit, tak většinou se mi stalo to, že někdo za mnou přišel a řekl, prosím tě, nemohl bys udělat tohleto? Umíš to? A já jsem, i přesto, že jsem to vůbec neuměl, tak jsem řekl, jasně. Ale to je skvělé. A tím jsem se to jakoby pomaličku jako učil, i když samozřejmě ten začátek, ale jako kdo se bojí, jak se říká, ano. Vypípává se to, nebo... My víme, my si to dokážeme vybavit. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Nesmí do lesa. Napadla mě ta druhá varianta. Ne v té chodbě. Nebo v síni. Ale to je dobře, protože takový ti kouči tak ti říkají, že vlastně nikdy nemá člověk čekat na to, až je připraven. Vždycky kouči, to je zajímavá věc. Právě jsme se taky bavili o guruech. Coaching. Jednou jsem byl na takovém jako coachingu. To bude legrační, pojď nám ne, o tom. To ne, já vůbec teďka nemám žádnou pointu. Jo? Jenom abych jako upozornil tě. Ale tady jsi mezi přáteli. Tady já můžeš... vím, ale přišlo mi to jako absurdní, ale možná je to individuální věc. Já prostě jsem, neměl jsem vůbec pocit, že by ten člověk měl chuť ty lidi jako posouvat, ale spíš jsem měl pocit, že se jako vychloubá tím, že on sám jako v něčeho v životě jako dosáhl a tím, že vyprávěl jako spoustu různých historek o tom, jak kde s kým jako pracoval, s kterou celebritou a koho kde jako by koučoval. Takže tím jako za 2 hodiny monologu prostě někoho jako posune. Mě to tak nepřijde. A tebe znechutilo. Tak já jsem, mě to přišlo jako legrační, ale... Určitě takže existují... to byl takový stand-up, jako zaplatil jsi... Já jsem si to nezaplatil, mě to někdo zprostředkoval, jako nechci být nějak konkrétní, jako, to je prostě moje osobní, to není vůbec důležité. Ale věřím tomu, a bavili jsme se o gurech, o gurujích. Gurujích. O gurujích. O guru. Gurus. Gurus. Neboj, do angličtiny se taky dostaneme. Gurus. Gurus, no. To je zajímavé. Jako spousta lidí asi, nebo tak jako je málo špatných, nebo málo dobrých, já nevím, učitelů, nebo když je, nevím, já nevím, nebo herců, tak jako v každém oboru, tak asi i najít jako dobrého guru je prostě...
Ale je to super. V době to hledáš na internetu, protože jinak ale to nejde. Je docela zajímavá věc. Jako. Já třeba musím říct, že jsem vlastně generace, která jakoby neměla ani mobilní telefon ještě. A už jsem si uvědomoval svět, jako, to je jakoby rozdíl, když se někdo narodí a je mu 2 roky a ještě neexistuje, nebo sotva začne telefon, protože když se začne uvědomovat svět, to je jedno. Ale já jsem z generace, když jsem chodil na konzervatoř, na hudební v Kroměříži, tak neexistoval YouTube například. Což mi přijde dneska úplně jako nepředstavitelná věc, protože pro mě jako tyhle ty platformy jsou jako zdrojem informací a já jsem v podstatě se z toho naučil nejvíc. Jako například z hudební produkce, ze zvukového inženýringu a já nevím, to všechno, čím se dneska vlastně napůl živím, tak jsem se naučil jako z internetu, z YouTube. Jako fuf. A jeden takový klip na YouTube jsme si nedávno my tví kamarádi a případně fanoušci poslechli a byli jsme z toho všichni lehce v šoku a lehce jsme byli všichni polichoceni, když jsme viděli ten klip s Asherem. A jistě. Lukáš Janota a jeho kamarád Asher se teda podíleli na jednom projektu. My jsme s Asherem teďka dělali takový projekt. Ale... Já si myslím, že tohle určitě všechny zajímá. No, to je hrozná blbost. To byla... Nebo jako není to blbost, ale samozřejmě... Je to zajímavý, protože ty jsi říkal, že jsi poprvé daboval a to je ano, super. Ano, ano, tak samozřejmě to je fantastický zážitek. To mě to zajímá. Já jsem byl osloven... pražskou produkcí, abych nadaboval projekt Netflixu, který se jmenuje Jingle Jungle. Pokud se nepletu. Určitě. Jingle Jungle. Je to krásná, nová taková vánoční pohádka muzikálová. A byla tam prostě pěkná písnička. Je prostě jeden z toho týmu mě zná z Karlína, kde jsem dělal Sherlocka Holmesa s Ondrou Brzo Bohatým. A oslovil mě, abych naspíval tu píseň. To je vlastně, ta role je jenom na začátku, protože to je mladý, jak on se jmenuje... My se na to pak podíváme, nevím, to, nevím, to není důležité. Jako, to není důležité. Ale na začátku je prostě píseň, kterou jsem naspíval, a pak asi 45 replik, které někdo měl nadabovat. A oni vlastně... Jasně, píseň, automat, jako to bylo v pohodě, děkujeme, perfektní. A teď musíme sehnat někoho, kdo to teda jako nadabuje. Ještě namluví, no. Ne, a teď prostě samozřejmě jsem mě ptali, jako, že a vy jako dabujete? A já ano. Říkám, jako ne. Jako, podle toho, co ne, jsi říkal, musel jako, říct ano. Já jsem říkal, jako, no, jako dabuju. Jako dabuju, no tak. Co jako, to je dubbing, co to je? Dubbing, no tak dubbing. Planet. Ale no tak, zkusit čušen a no, dopadlo to tak, že jsem jako měl... Že jsi to nedaboval. Nepočkej, ale já jsem měl na konkurs do Prahy a já říkám, nezlobte se, ale prostě na konkurs do Prahy, já teďka mám prostě tady nějakou práci, tohleto. A já to natočím u sebe ve studiu, ve svém sklepě, jo? Jo? Takže já jsem ve sklepě prostě natočil nějaký kousek. Já bych hrozně vám chtěl říct tu první repliku, která tam byla, protože to je jako extrém. Tak můžeš, pojď. Nakalibroval si ten gyroskopický stabilizátor, jak jsme se domluvili? A to je moc hezké. Jo, to ti jde? Jasně, ale učil jsem se to 2 hodiny. To se nedělí. Sám prostě doma ve svém sklepě, kde mě nikdo nerušil. Já jsem si říkal, že kdybych tam přijel, a měl říct tuhle tu větu, tak bych to ani nepřečetl. Tak by se zrovna otočil. Já bych to nepřečetl prostě, já bych se úplně zastavil, jako zalila by se mi hlava se nějakým adrenalínem a třepajíce bych prostě odešel z toho studia. Takže nakalibroval si ten gyroskopický stabilizátor, poslal jsem jim to tam, oni řekli, jo, dobrý, tak prostě pojď, zkusíme to. Pan režisér, nějak ostřílený, já bych si hrozně chtěl pamatovat jeho jméno, ale prostě nezlobte se, pane režisére. Ale někdo má paměť na repliky, jasně, někdo přesně má jména. Tak. Přišel jsem tam a on takhle se mě změřil a říkal, no tak jo, tak pojď, tak zkus. Říkám, jo, dobrý. Ne, takhle ne, musíš... Jo, dobrý. Hele, musíš začít, když se rozsvítí to červené světlo, víš? Říkám, jo. Tak, ha, ale tam není ha, tam je jenom ha, ha.
očkama, aha, jo, takhle přesně to má to. Jo. Ano, no tak to tam přesně sedí, prostě to nevidíš, že to tam přesně sedí, prostě úplně do té pusy, jak to ten člověk říká, že tam je haha a ne. Vím, však dabuju, tak vím, ne. A říkám, ano, dobře, takže asi tak po hodině jako brutálního stresu jsem se tady jako nějak uvolnil a říkal jsem si, ano, jsi prostě dospělý profesionální herec, tohle prostě tě nesmí jako zabít. A těch 45 replik jsem nadaboval. No nádhera. Tak ale to děkuji zasloží potlesk. Nadaboval jsem to a víceméně úspěšně, nicméně potom mi volal Asher, říká Luky. Potřeboval bych, aby si prostě doma ve studiu natočil na telefon, jak tam naspíváváš tu píseň, nebudu tě tahat do Prahy, já říkám díky, Aši. A my se tak říkáme, já mu říkám já, Aši, on mi říká Luky. Jakdy. A potom vlastně já jsem, a on říká, natoč to u sebe doma, máš prostě krásný studio, tak jsem vzal lampičky z dětského pokoje, taky jsem tam měl jednu, takový ty prostě, cvak-cvak, ano, cvak-cvak lampičky, dal jsem je na stojany od mikrofonu a tak jsem se jako nasvítil, aby to bylo jako profi. Jasně, jo. No. Sundal jsem tam nějaké prostě věci, co tam mám, prostě z prostý věci, nebo ne, já tam mám obrázky dětí, ale... Dal jsem tam takovou tabuli, kde je napsáno Do what you love. Ano, to jsem si všimla, to jsem ti i komentovala. Já to tam teda mám, ale dal jsem to do toho záběru, aby tam bylo teda aspoň něco, protože jinak samozřejmě prostě všechny ty záběry z těch ostatních studií jsou jako z profi studií, že? A já jsem jel do Bauhaus, nevím, jestli můžu říct, řekni. Bauhausu nebo Baumaxu, tam jsem si koupil vatu a nějaký věci a naplácal jsem to prostě na jako já to tam mám rád, ale nevypadá to jako u Ashera prostě ve studiu. Nicméně jsem to jako natočil, bylo to bizarní, vlasy jsem si upravoval různě, se stříkal barvu, protože plešatím. Ale ty jsi tam s kšiltovkou, ne? Ne, mám tam vlasy právě, jsem si říkal, nemůžu si vzít kšiltovku, to mám tam vlasy. To ne, mám tam moje vlasy, takže jsem si je nějak nahonil něco a říkal jsem si, pane bože, prostě to bude, teď to bude sestřih jako Netflixových jako dabérů z celého světa a já tam budu mít prostě záběry ze sklepa z Erbenovy. Takže zase si o nás budou myslet to, co nebudou, si o nás říkají. Nebudou, to je fantastické, podívej se na ten výsledek. Ne, já jsem byla nadšená. V podstatě mě stříhli hned vedle Ashera. Ano, ano, ty jako jsi hned ze začátku. No, a on je až na konci, ale ano. To nevidí. Luky, než tě teda, jak říká Asher, Luky, než tě poprosím, že bys nám... Jsem to naučil, on říká Luky, hezky to říká. Luky, jo? Bez akcentu. Já jsem trval na tom, aby to neříkal jako s anglickým akcentem. Super, super, to je hezký. Ale my se tak špičkujeme, prostě. No, tak Luky, než tě požádám o písničku, tak ještě taková poslední otázka jenom k tobě. Mm-hmm. Já jsem si četla spoustu tvých rozhovorů a ty vždycky působíš strašně pozitivně, nestěžuješ si, vždycky mluvíš o tom, že máš strašnou spoustu práce. Mm-hmm. Teď je doba, jaká je doba. Máš něco, co bys v tomto rozhovoru, protože ho děláš teď, co bys tak jako sám chtěl říct? A to je přesně ten moment. To je přesně ten moment. Když se mě na tohleto zeptáš, tak já mám úplně černo. Tak můžeš nám to říct fakt hudbou? Ne, já bych samozřejmě určitě chtěl něco říct. Nevím, jestli mi to řekla maminka, si jo, klidně jí to přisknu, tuhletu věc, ale protože maminka mě naučila spoustu jako dobrých věcí. Mimochodem oslavila teď své 60. Ahoj, všechno maminko. Nejlepší. Moc tě miluju, ahoj. A je to skvělá žena. A spoustu věcí mě jako naučila v životě. A jednu z věcí, kterou mi říkala, tak to si tak jako mi nesu v životě, snažím se to dělat jako čím dál víc, nebo někdy se to daří, někdy ne, prostě je to náročné. Ale myslím si, že je důležité, aby lidi nedělali ostatním to, co nechtějí, aby oni dělali jako jim. Mm-hmm. Tak jo, Luky, tak no. Děkuju. Já děkuju. A teď bych tě poprosila, jestli bys nám ještě ukázal to, co dalšího umíš, kromě krásného mluvení. Je, díky. Tak skončil příběh těch, co jako hosti chtěli vstoupit do lepší společnosti. A kdo v báru spatřil pobudu, co frak si vzal a řekl, já tu pobudu. Nemusí s lekcí nijak spěchat a s úsměvem ho může nechat jeho osudu. Tak skončil příběh těch, co na lešení snili o společenském povýšení.
Však je to pravda, odvykám, že nejen šaty dělají člověka, a kdo čeká, že v nich bude světák, ten se načeká. Je to pravda od věka, že nejen šaty dělají člověka, a kdo čeká, že v nich bude světák, ten se načeká. Taky dnes soutěžíme o CDčko, dneska půjde o záznam z inscenace Ostatečném kováři a hledáme odpověď na otázku, v jaké inscenaci Městského divadla Brno se spolu potkali na jevišti Lukáš Janota a Lucie Bikárová. Svoje odpovědi pište do komentářů pod video a z těch správných pak vylosujeme jednoho výherce. No a asi už je jasné, kdo je mým dnešním druhým hostem, je to zpěvačka Lucie Bikárová. Ahoj. Pojď se u nás posadit. Ludko, tobě není 18, takže ti nenabídnu, ale každopádně... Budu sem kochat. Počkej si, ono to jednou přijde. Jo. Není na co spěchat. Já nepotřebuji. Každopádně ty, ale víceméně tvůj, ty spěcháš docela dost v životě. Ty už toho máš za sebou strašně moc. Naposledy tě diváci viděli v poslední řadě Superstar, kde se probojovala až do top desítky. Ano. Říkám to správně. Ano, správně. Ale začneme od začátku. Ty, protože ty máš vlastně, ty máš vztah velký k Městskému divadlu, protože jako desetiletá, devítiletá holčička si tady už hostovala v dětské kampani v Lili Lecnu, pak taky v Pískání po větru. Byla to tvoje první profesionální zkušenost? Ano, byla. Předtím nic jiného nebylo? Ale musíš mít nějaké kořeny nebo v rodině něco určitě asi musí taky, být, protože taky sestra tady. Ano, my jsme muzikantská rodina, ano. Po tatínkovi. Tatínek hraje na všechny nástroje, na co sáhne, tomu jde. Hezky. Takže jsme po tatínkovi, tatínek nás vedl k tomu od malička, takže zpívám prostě od mala. A kolik vás je sourozenců? My jsme 4 holky. A všechny zpíváte? Všechny. Takže bude nějaká kapela potom? Nebo? Ona jakoby byla, aha. Možná pořád je, ale jak... se prostě ségry už mají přítele, že jo, mají ty své rodiny, tak už na nás kašlou s tátou a s mámou. to zpívali i maminka s tatínkem v té kapele? Takže opravdu jako... Ano, taťka hraje na kytaru, ségra na bicí, Maruška právě. Maruška hraje na bicí? Ano, perfektně. Já jenom teda doplním, že Mária Bikárová, sestra Lucky, tady u nás v Městském divadle hraje v Pretty Woman. Ano. My se teda alternujeme s chorou okolností, tak jenom, aby jsme vysvětlili, o koho jde. Takže to je Maruška. Ano, Maruška hraje na bicí, ano. Nejstarší ségra na baskytaru. Hezky. Jen ta jedna teda, Gabča, ta je třetí, ona nehraje na nic, ale zpívá a ségry přítel hraje na klavír právě. Mm-hmm. A mamka taky zpívá s taťkem, takže to byla taková ta kapela. A ty taky na něco hraješ? Já hraju na klavír. Hezky. Klavír. No tak to je, ale to má, musí mít úspěch, určitě to neodpouštíte, to jako, to potřebujeme slyšet, když zatím známe Marušku. Teďka já právě něco chystám s rodinou, jo. Takže snad to vyjde, snad nám to... Takže se můžeme těšit? Jo, určitě. A můžeš o tom něco prozradit? Nebo? Já právě chci udělat rodinnou píseň právě s tou kapelou, takže... Takže to nás čeká, ano. Jako další bod. Každopádně ty studuješ Pražskou konzervatoř. Mezinárodní konzervatoř. Ségra, to by studovala Pražskou. Takže to je něco jiného, to jsem se právě chtěla zeptat. Vy jste si každá vybrala teda? Ano, ano. A rozdíl je, nebo proč jsi se rozhodla? Já jsem soukromá a ona je ta státní. To znamená, že ty jsi to chtěla jako... přes penízky. Jo. Ne, já nevím. Já to řeknu na rovinu, nezvládla jsem právě testy na státní, protože nedoslýchám na jedno ucho, nedoslýchala jsem prostě ty noty a všechno. Mm-hmm. I když jsem jako trénovala všechno, tak jsem to bohužel nedala. Pak jsem šla na operaci
a pak jsem šla vlastně, jelikož mě nevzali na státní, musela jsem zkusit druhou tu variantu, což byla mezinárodní, díky bohu po té operaci, takže jsem to jakoby zvládla už po tak té operaci. Tak teď státní konzervatoř může brečet, protože přišla o skvělou zpěvačku, která dokázala, že opravdu ten talent má, protože se opravdu probojovala daleko v tom. Ale oni tam mají určitě plno takových to, talentů, to určitě, úplně to určitě i větších, než jsem já. No a jak teda teďka probíhá během této doby výuka na konzervatoři? Protože to musí být, je to hruza. Strašný, ne? Mě to nebaví, já už jsem řekla mamce, mami, já skončím. To byly takový ty deprese, když nedělám to, co vlastně mám ráda, tak to byly ty depky, jako mami, já chci skončit, já, mě to nebaví. Hodiny zpěvu, vlastně sluchátka v uších a poslouchat učitelku, rozespívávat se jenom, to není to, co vlastně bych já chtěla dělat, ale snad to brzo skončí. Protože to takhle všichni nezvládám. Nezvládám takhle vůbec. Ale neumím nic, říkám to na rovinu, neumím nic prostě. Z té hodiny se nikdy nic neodnesu, vždycky prostě na tom telefonu. A tak já věřím, že už, nebo tak všichni věříme, že už to co nejdřív skončí a že budeš moct pokračovat. Každopádně ty jsi zažila i tady ten nezvyklý stav i v rámci té soutěže, protože vás to takhle jako potkalo. Tak co bys třeba, jak vnímáš tu svoji zkušenost v té Superstar? Jako jsi za to ráda teďka? Je, a jak? Změnilo mi to za ten vlastně ten rok teďka, to bude, tak za ten rok mi to změnilo hodně život. Jakoby. A v čem třeba nejvíc? Tak určitě jako poznávají ta popularita, lidi, ano. To je jako pro mě byl to šok, když jsem vlastně po Superstar vyšla ven a plno lidí prostě kolem mě stálo, fotku, já jsem nevěděla, na komu dřív prostě, ke komu dřív jít. Někdy je to i špatný, protože třeba nemám i klid doma, na mě zvoní prostě jako lidi a už jsem z toho někdy i nervózní, už jednou vyšel táta ven prostě jako, že se samopalem. To zase ne, tomu možná jednou přijde. Já jsem nechtěla radit, co dělá. ale vlastně i se mi nabízejí různé jako akce a věci, hodně mi to prostě změnilo. Takže ti to život. Otevřelo dveře do spoust. Vlastně vlastní peníze, což je super, že nepotřebuji od rodičů nic. Takže já jsem teda četla nějaký rozhovor, ve kterém si zmiňovala, že taky ty zkušenosti v rámci té slávy nejsou úplně nejpříjemnější. Spousta třeba i mužů ti píše nějaké prostě, víme, kterým směrem se teďka ubírám. A zaujalo mě, že jsi mluvila o tom, že by si chtěla vytvořit nějakou kampaň, takovou osvětu pro mladé lidi. Tak došlo k tomu, nebo plánuješ něco takového? Protože si myslím, že to je super. Já si myslím, že to ještě tady nikdo jakoby, ne, že neudělal, ale někdo se k tomu neodhodl. Je to téma, které by si zasloužilo víc pozornosti. Ano, je to přesně tak, protože mě samotnou, když něco takového čtu, tak potom vlastně jsem fakt v depresích, protože když vlastně řeknu, že třeba nevím, v téhle době i 8leté holčičky mají ten Instagram, prostě mají ten Facebook a nemělo by to být, neměly by ty děti to mít, protože ty chlapy jsou fakt nechutní. To, co mi přišlo za fotky a prostě za různé zprávy, já jsem fakt i plakala, jo, že jako jsem to nečekala, jednou jsem chtěla jít i na policii jako s rodičema, ale pak jsem řekla, že to prostě nechám být, že si ho všude zablokuju toho chlapka, nebudu to prostě řešit. Ale chci to prostě takhle takovým touhle prostě cestou to začít. Je to zajímavé, protože já si myslím, že je to až velké tabu, o kterém spousta třeba mužů, kteří jsou slušní, ani neví. Protože já mám prakticky ve svém okolí, všechny moje kamarádky mají aspoň jednu zkušenost tady s tímto, že jim dojde nějaká oplzlá fotka nebo něco takového. A já když jsem to řekla třeba svým příteli, tak ten nechtěl věřit tomu, že se to děje. Jako. No nejhorší bylo vlastně to, že jsme zjistili ze ségrou, že muž, který mi psal, má ženu a děti. A my jsme tu ženu vlastně našli na Instagramu, protože ségra, on nevěděl, že to je moje sestra, tak ona si ho přidala jakoby na Instagramu a našla nějakou fotku, pak zjistila, že on má tu ženu a napsala jí. A ona mi pak napsala, ta jeho žena, strašně jako krásnou zprávu, že se mi omlouvá za něj, že prostě se s ním rozvádí za tohle. To jsem zase já nechtěla jakoby udělat. Ne, tak to určitě není jakoby důsledek tebe. Ale jakoby byla ráda, že jsme jí to řekli, protože řekla, že nevěděla, že její muž dělá takový věci. Což jakoby jsem jakoby i pomohla ty ženě otevřít určitě, oči, co má vedle sebe. Určitě je důležitý jakoby informovat ty mladé lidi, v tom ti držím pěstě a doufám, že se ti podaří jako tu kampaň rozjet, protože to je určitě fajn, to se mně moc líbilo. No a teďka bych teda od toho nepříjemného šla zase zpátky k tomu příjemnému. Ty jsi
Máš vlastně teďka, studuješ tu konzervatoř, máš poté Superstar, máš otevřené prostě dveře, máš před sebou spoustu jako krásného, tě čeká, doufám, přeju ti to. A, ale máš určitě ještě nějaké svoje sny, protože jsi mluvila taky o tom, že bys třeba chtěla na výšku do Ameriky, jsem si někde. A to, tak o tom by mě, to by mě zajímalo, jak Já jsem vždycky šla cestou, jakoby to, co dělala sestra, tak jsem jakoby chtěla dělat i já, prostě ségra je můj vzor, Maruška, to, jako, to je hezké. To od malička. A vlastně ségra, ona chtěla jít taky do Ameriky na Berkeley, ale nějak se jí to nevydařilo, ona asi prostě nechtěla jít prostě bez té rodiny tam a nechtěla tam být sama, ale já jsem si řekla, proč ne, proč to neskusit, proč prostě nedat tu přihlášku a je to vlastně... Byla by to skvělá zkušenost, takže to mám takový ten sen, který se nemusí splnit, ale je tam furt prostě to, že může. Ale je to vlastně, to by bylo po střední škole, po té konzervatoři a předpokládám, že když je to v Americe, tak je to placený, takže by to pro tebe bylo vlastně, ty si teďka můžeš vydělávat na to, abys vlastně potom zdokonalovala ten svůj sen. To je takový americký způsob, jako my tady v Česku vlastně ani nejsme moc zvyklí na to, že... by si vůbec někdo za školu třeba platil, že? Ale potom ta kvalita je někde jinde. Tak to ti taky přeju, aby ti to vyšlo, protože to je strašně, strašně fajn zkušenost jakoby takhle v zahraničí. No každopádně, když bychom teďka jako zašli ještě dál v těch představách, protože máš toho za sebou dost na svůj věk, tak co bys chtěla potom? Kdyby, jako, myslíš, že třeba tě čeká ještě to divadlo, že by tě to lákalo nějaký ten muzikál? Já bych ráda. Solová drá nebo co? Já bych ráda se vrátila do divadla, protože divadlo mě vždycky bavilo. Teďka právě mám i na škole herectví jako další obor. Tak Lukáš tady před chvilkou mluvil o tom, že vlastně, nebo mluvili jsme o tom, že i když člověk není připravený, tak by do toho měl skočit, tak... Určitě to zkus za Já budu poslouchat Lukáše určitě. Náš nový guru Lukáš, ano. K němu se taky ještě vrátíme. No nicméně, takže ty říkáš, že divadlo bys teda ráda, to herectví, ale jako ta solová dráha nebo prostě nějaký vzor nechávám, třeba podle kterého bys nechá, jako... Jakoby nechávám to tak, jak to je, prostě až to přijde, to, co přijde, má přijít. Určitě bych prostě chtěla i do toho zahraničí se dostat, ale teď se snažím se dostat zde. Rozumím, tady u nás na Rybníčku. Tady u nás. Jde to těžce, protože málo který Rom se dostane prostě do české komunity, dá se říct, říkám to prostě na rovinu. A vnímáš to jako by v rámci toho showbiznisu třeba nějak extrémně jako víc než třeba v každodenním životě, nebo jak tě to... tady tahle zkušenost jakoby v rámci je to by toho... tak na stejno asi. Já jsem to od malička vlastně schytávala i ve škole. Díky bohu tady jsem to neschytávala. Děti tady byly skvělí. Tady jsem právě vždycky chodila. Čiže v divadle jsou všichni jako jiní, takže ano, právě nepřijde, proto já jsem jako se právě těšila na střední, protože jsem si řekla, to je to, co že budeme dělat všichni to stejný a všichni se budeme rozumět. Takže i na střední už to díky bohu nějak netvořilo problém. Ano, už to není. Ale od malička jsem to vlastně schytávala od lidí. Ale žiju s tím prostě. Je to tak, bohužel, ale... Bohužel, bohu dík, zase ale to jakoby, z tebe tvoří unikát. Jako, ano, to zase je pravda. Ale říkám si, jsem člověk a prostě budu bojovat. A já to říkám tak, že... nebo i máma mi říká, ty prostě jsi žena a musíš pracovat víc než ti, kteří pracují prostě, co tam jsou teďka v tom showbiznise, ty musíš pracovat prostě stokrát víc, aby ses tam dostala. No, protože to nemáme lehký. Jasně. No ale myslím si, že v rámci toho, i jaký jsi člověk, co máš za sebou, i to, co mě teda velice zaujalo to s tou kampaní, že chceš pomáhat ostatním, tak máš nakročené na to, aby prostě před tebou byla zářná budoucnost. A vytáhnu to, já ještě z tebe stále potřebuji vytáhnout jednu takovou věc, kterou bych o tebe chtěla slyšet. A zkusím na to i teda z druhé strany. Zkus mi říct, co považuješ za svůj největší úspěch do posud. A nějaký jako fakt jako i klidně přehnaný sen, ale něco fakt jako, co si představuješ, kdybys úplně jako ti tekly slzy štěstím v budoucnu. Jako kdybys já už ani nevím, protože můj sen je si opět zaspívat v O2 aréně, protože jsem byla hostem super. Michala Davida ano. V O2 aréně, tak to je asi můj ten, to byl můj největší úspěch pro mě určitě a samozřejmě top 10 superstar, ale pro mě je prostě top Michal David O2 aréna. Tam bych se znova chtěla dostat a to by mi asi možná vystříklo ty slzy, že jsem tady opět, takže asi to. Tak budeme ti držet pěsti. A teď už zvu znovu Lukáše Janotu. Tak pojď k nám.
Čau. Luky, ty tady ještě máš vodičku z předchozího. Já už si dám klidně tu štěpku. Teď už by si zdal. Já jsem právě cítila, že už je jako ten čas, tak já ti tady takhle... Tak já hlavně tady pochlastávám synknu. Už prostě třeba půl hodiny. A to se určitě neděje. Tak na zdravíčko. Spadl ze mě ten stres, chápeš, a pak jsem říkal, tak teď už si můžu tak dát, teď... už tam nepůjdu. Jo, a ono se... Ano. A my jsme a tě překvapili. Co se stane teď, za to neručím. To jako... Ale už několik našich hostů, už se jim to takhle stalo, že nečekali, že přijde druhá část, a takže můžeš být v pohodě. No každopádně, vy dva toho máte docela dost společného. Jedna z věcí je to, že jste byli oba dva v Superstar. Luky! Luky, ne, promiň, to musím vytáhnout. Pořádku, já jsem si vytáhla i dokonce tvoji citaci, jo, z jednoho tvého rozhovoru. Protože já jsem hledala na internetu, na YouTube nějakou, protože Lucku najdeš všude, jakoby na těch videích, ale v té době, kdy ty ses jako to účastnil. Internet, právě, to jak jsme se o tom bavili. Ale najdeš to na Voju. Děkuju za radu, to já určitě udělám. Tam jsou všechny roky. Lucka si mě hledala. Já taky, ale já ještě nejsem takhle, já jsem ta jiná generace. No, takže ty jsi řekl, něco asi pravděpodobně nevyšlo a ty jsi říkal, že se cítil soudem poroty dotčený. Prosím tě, co ti udělali? Co bylo špatně? Co mi udělali? No řekli tak ti, já vlastně, Tak ještě šťopičku? Nebo? Jo, počkej. Ne, teď, když se na to dívám samozřejmě zpětně, tak asi rozumím tomu, co chtěli říct. Nicméně já jsem tam šel vlastně jako 18-letý chlapec, který v podstatě hledal jako sám sebe. Vůbec jsem nevěděl, co mám dělat. A jsem tehdy studoval na konzervatoři a říkal jsem si, no tak prostě... A hrál jsem na klarinet. A říkal jsem si, no tak vím, že nebudu hrát na klarinet v orchestru, protože nechci. Solista ze mě taky nebude, protože prostě jsem tomu nevěnoval dostatek času. Což je spojené s nějakou vášní. Zkrátka člověk musí mít nějakou vášeň pro to, aby něčemu věnoval čas. To se mi nestalo. Takže jsem nevěděl, co mám dělat. Jako, utekl jsem z gymplu, byl jsem na 8letém gymnáziu, tak z 8letého gymnázia jsem utekl na konzervatoř a z konzervatoře jsem potřeboval jako něco dělat najednou. A teď najednou byl druhý, to byl druhý ročník Superstar. A já jsem říkal, no tak kluček, proč ne? Tak jsem tam prostě se přihlásil. Dostal jsem se do nějakého televizního kola, kde jsem byl konfrontován prostě nějakou porotou a ti mi řekli, abych neobtěžoval národ svým zpěvem. Sherlockovi Holmesovi z Karlína. Jasně, no, tak ale to nevadí, jako já jsem vlastně nebyl jsem připravený rozhodně a já se jako rozhodně necítím být úplně připravený ani teď. Jako kdo se cítí být připravený, tak si myslím, že ztracený v podstatě. Ale tehdy já jsem byl jako nepopsaný papír a jako nějak tak divoce jsem jako pospěvoval. Navíc, víte co, to je hrozně náročné. Když se dívám třeba na světové hvězdy, nebo Billie Eilish například, jo, 16-letá dívka, která prostě získá 6 Grammy a rozbije jako hudební show business, ale jako když potom jako sledujete, nebo já jsem viděl několik rozhovorů s ní a zajímá mě ta produkce, protože prostě to je moje práce, nebo snažím se do toho nějak proniknout a jako baví mě to. Ta dívka v 16 letech je schopná jako takové reflexe světa, nebo já to tak vnímám, já prostě poslouchám ten rozhovor a vůbec si neumím představit, že bych byl takhle někdy připravený na cokoliv. Jako nevím, jestli je to jako fenomén jejího talentu nebo její geniality, ale vesměs jako nevím, jako výchovou asi, samozřejmě ona je prostě doma vychovávaná, nikdy nechodila do školy, prostě rodiče ji vzdělávali a je to takový ten homeschooling s bráchou, prostě od malička doma prostě skládali písně a produkovali věci a mají to prostě hrozně srovnaný všechno. Chápeš? A ona prostě je úplně, jako ona to má úplně jako jasný. A já když jsem měl 18 let a byl jsem superstar, tak někdo ke mně přišel a na něco se mě zeptal a já jsem dělal... Asi něco ze mě vypadlo, vůbec Lucko, jsem nebyl schopen. Lucko, ty taky takhle to bylo, ne? Potom, no. Ty jsi právě ta jiná generace, víš? Já teprve jako v podstatě neustále studuji. No, a ještě jsem jako, já jsem rozhodně nezačal. Jo. Já teprve jako vyčkávám, sbírám zkušenosti, 80. až nazbírám dostatek zkušeností, tak to vypustím do světa.
a pak se to teprve a stane. A pak se všichni sedneme. A pak Billie Eilish přijde, 6 Grammy mi to odevzdá. Tak my se na to těšíme. Každopádně oba dva jste... Je to náročné, ale těšíme se na to. Oba dva jste, máte nějakou zkušenost, ty teda z mladšího věku a určitě teďka taky v rámci Brna, tak jako a i Prahy, potom Holmesovi máš nějakou zkušenost prostě s nějakou formou slávy. Lucka taky, to o tom jsme se bavili. Co byste tak jako v rámci, a nemusí jít jenom o tu slávu, ale tak určitě jo, tak já nevím, něco... tak ona má prostě asi milion sledujících na Instagramu, já nemám jenom Instagram. Jenom 120. 120 tisíc. Tisíc. Jako no, já jsem vlastně dosáhl asi 900 a potom a to je taky dobrý, Luky. Pomůžu, jestli chceš. Takhle jsem úplně to nechtěl, jako... Přetel, ne, takhle, tady vzniká koopera. Ne, to ne, vůbec ne. Já jsem si smazal Instagram. Ale to se, se ti nepovede potom s tou byli Eilish jako asi začít. Ne, ale já jsem se s tím jako už jsem se s tím jako smířil. Já zůstal mi Facebook. Občas se dívám, jak někde opravuje někdo nějaký auta nebo prostě restauroval. Dneska jsem se třeba před tímhletím natáčením díval, jak někdo restauroval starý německý šroubovák. Hezké, jo, ale já to videa znám, já se na ně taky dívám. Luci, já to mám rád. Jo. Můj tatínek se dívá na to, jak se jak bourají prostě auta prostě na rally. No jasně. A včera jsme si o tom popovídali, vypili jsme si 60 slivovíců. Super, super. Luci, taky se díváš na šroubováky nebo jasně. Spíš na nějaké? Na co se díváš ty? Na nějaké TikToky? Na Instagramu. Začneme tancovat už v ten čas, nebo? To mě zajímá, to mě zajímá. Já se dívám třeba na desku. I'm a savage, yeah. Classic. Jo, to jede moje dcera, prostě má 5 roků a ono pět. No, takže tebe taky zajímají šroubováky asi, ne? Mě zajímají takový ty, já jsem na ASMR. Já mám rád. Jo, prosím, já... To je super uchylárna. To je fascinující pro zvukové inženýry, co tady sedí kolem. Třeba... Slyšíte mě? Dneska si. Jako co to je? No prostě to je ASMR, já strašně ráda, když si třeba dám si sluchátka, jo, a začnu do něčeho žvíkat a dám si to k tomu koho... Jo, a tak si to ráda poslouchám, to mě strašně uklidňuje. To je normálně zvukový fenomén, kdy velice blízko na mikrofon děláš cokoliv. Například, když se s někým bavíš tímto způsobem a jak to tak někomu mlaská. Ale k tomu potřebuji ty nechty. Ideálně, když má u toho prostě nějaká dívka prostě velké řasy bikiny. Bikiny! No, tak ne. Ty. A takhle tímto způsobem třeba pojídá nějakou věc. Nebo kouše do zmrzliny. Nebo kouše do zmrzliny a dělá. Já teda ráda čtu. To už je pryč. Čtení, to už je pryč. To už je pryč. A jako ty papírový věci myslíš? No. Ty nemáš to jako digitál aspoň. Ne, to já nemůžu. Ne, ASMR je teda fan, jako to je fakt ultra úlek. To je prostě uchylárna, čistá uchylárna. Tak já na to se určitě dívat nebudu. Tak na já, to se nedívat, to ne, poslouchej. To musíš poslouchat. Je takhle, to taky se mě možná asi nestane. V Lili let snů jste spolu hráli na jednom jevišti. Všimli jste si v té době vůbec jako sami sebe, nebo to vůbec jasně, to jasně. Ona, ne, jo, cože, jsem si všiml. Ona přijde, to byla jako, to samozřejmě bikina, jeho, on mě ne, bikina tak protože měla asi 9, tak mi to přišlo, a tak ona byla miminko, ty jsi byla miminko, a byla jako jedno z nejdivočejších miminek jako vůbec prostě v prostoru. A vždycky, to není prostě pravda. A byla jako roztomiloučka, byla hrozně jako fajn, byla jako roztomila, tě mám rád. Jsi první člověk, který to řekl. Určitě ne, to já už jsem slyšela. Tomu nevěřím, ale ona byla jako fakt jako... otvřené dítě, takže vždycky jako na mě skočila takový pavouček. No, a dneska už je z ní prostě jakoby, ale dívka, že? Já už jsem ho znala, jo, prostě já jsem, to byl prostě ten herec. Říkám, já jsem na tobě byla, ty jsi hrál Sliby chyby. A byla jsem takhle malá a takhle jsme se vlastně ano, poznali, jo. Tak a ty budeš tvrdit, že neznáš slávu? A co je tohle? No jo, já jsem, jo, já jsem se tím prošel, když jsem byl prostě mladý a... No každopádně oba dva taky znáte to, že někdo z vašich blízkých je s váma v divadle, nebo ne v divadle přímo, ale taky o té Marušce jsme se bavili, u tebe tvoje manželka Světlanka. Myslíte si, že je to výhoda mít takhle v tom jako v té práci někoho, kdo vám jako porozumí, nebo si myslíte, že to třeba někdy může být i na škodu, nějaká jako zbytečná jako větší kritika, nebo... Ještě jsem se nedostal, můžu? Promiň, já jsem teďka prostě trošku na low play. Ty si to slovo rád vezmeš.
Ne, ale já musím teda za sebe říct, protože nevím, jestli ty máš partnera, já mám partnerku, ty máš partnera. Myslela jsem sestru, ale možná nám taky prozradíš něco. Já mám na to svůj názor, takže to řeknu. Ale jako nesetkal jsem se v našem vztahu jako se situací, kdyby nám to bylo jako nějak jako proti. Na škodu. No, to ne, to jako nemám s tím. Naopak, jako si říkám, že vlastně jako to je tak, je to tak jako hluboko, to, co se tady jako děje, nebo to, co děláme, ono to může si komukoliv připadat jako různý, že jo? Ale kdo do toho jakoby nenahlídne a nepozná, jak to vlastně hluboké je, protože ono, ať to vypadá, jak chce, tak to hluboké je. A když ti dva lidé si mají jako co říct o tom, nebo když si o tom můžou popovídat, jako bylo by to asi smutný, kdybych přišel domů a ten člověk ti nerozumí. Ano, jako chápeš, protože nám se děje jako úplně běžně, určitě se to děje i tobě, že zkrátka doma sedím, čumím do stolu a dělám... Já teda nevím, no. A ty si opakuju texty jasně, třeba. Jasně. Jo? A nebo prostě Svetlana to dělá podobně. Mm-hmm. Ale jsou věci, o kterých si prostě můžeme popovídat, to je prostě krásný. Je výhodou, když si ti dva lidé v té věci rozumí. Mm-hmm. Jako když mají stejný vkus, to je samozřejmě výhodné. Když nemají, myslím si, že to asi... Moc výhodné. Asi není výhodné. Mm-hmm. Vnímáš to podobně? Já, kdybych měla mít přítele, tak určitě nebude z branže. Pro mě prostě lepší, když ten chlap dělá jinou práci než já a pak vlastně se zajímáme o to, co dělá on, co dělám já, protože vím, že muzikanti, herci a všichni rádi ulítávají někam jinam. Jako kam jako ulítávají? Pod jinou sukni. Jo, takhle to myslíš. Jo, až takhle. Ale jsou určitě i výjimky, si myslela. Ale já jsem si zatím jenom našla jenom. Tak budeme držet vlastně i pěstě v této oblasti. Každopádně, Luci, co nám dneska zaspíváš? Od Heleny Vondráčkové. Dvě malá křídla tu nejsou. Tak super, tak se těšíme. Děkujeme, že jste se dívali taky na dnešní díl a budeme se těšit zase příště. Projděte dům do všech koutů. Najdete stín. A jen stín. Dvě malá křídla tu nejsou, byla tu málem a nejsou, kudy jen bloudí. A kde jsou, hnízdo je prázdné, tichý klíč. Kdo viděl dívku něžnou jít ráno k náměstí, šla vrátit výhru, zamknout bránu ke štěstí. Ta věc se zdála běžnou a teď se hříchem zdá. Projděte dům do všech koutů, najděte stín a jen stín. Dvě malá křídla tu nejsou, byla tu málem a nejsou, kudy jen bloudí. A kde jsou, hnízdo je prázdné, tichý klín. Jen lékař napsal krátkou svou zprávu úřední. O někom zmínka první, zmínka poslední. Už nejsi dívko matkou, a ptáček nespívá. Projděte dům do všech koutů, najdete stín a jen stín. Dvě malá křídla tu nejsou, byla tu málem a nejsou, kudy jen bloudí.
hnízdo je prázdné. Tichý malá křídla tu nejsou, byla to málem a nejsou, kudy jen bloudí. A kde jsou, hnízdo je prázdné.